It's a bittersweet symphony that's
vážené maturantky, vážení maturanti, vážení rodiče, dámy a pánové. Je mou milou povinností vás a zvláště naše maturanty co nejsrdečněji pozdravit jménem vedení města i jménem svým při slavnostním předávání maturitních vysvědčení. Dnes prožíváte významnou událost. Končíte studium na střední škole a vstupujete do života. Zkoušku dospělosti máte úspěšně za sebou a další životní zkoušky vás ještě čekají. Martina Čechová prospěla s vyznamenáním. Jan Duda prospěl s vyznamenáním se samými výbornými.